Ahoj. Čau. Takže dneska natáčíme přes webcam Max, protože Snapchat jednočas nemá, takže nemůžeme ani přes jednočas natáčet, natáčíme přes můj. No. Tak no, ale. Já si myslím, že jsi chtěla něco říct? Co bych chtěla říct, prosím tě? Já nevím, to prostě jenom zdravíme a řekneme, že natáčíme budeme natáčet videa jenom tehdy, když prostě Když vás to prostě zaujme, prostě když nám napíšete, jako, protože teď jsme se dozvěděli, že jedna holčina naše video sdílela, parodie na co je to emo, takže jsme byli z toho úplně celý nadšení, byli jsme za to rádi, některým se to líbilo, některým se to nelíbilo. Že aspoň někomu se to líbí, přesně a že to sdílí, aspoň někomu. Asi to má prostě zechtěl za srdce a moc krát děkujeme. Asi tak. Kdybychom chtěli poděkovat za každý like, za každý dislike, za každý subscribe. To nejlepší. Za každý subscribe, nebo jak se to říká? Subscribe. Jo. To asi celý. Moc krát vám děkujeme za podporu a strašně si toho vážíme. Takže hodně. Když vás, jak to říct, kdybyste chtěli další naše video, tak pište do komentářů, napište tam když tak i na jaký téma a my ho prostě natočíme. Prostě, aby se to aspoň někomu líbilo a vám taky. Jo, to je hlavní. A děcka, až se naučíme to video stříhat, tak to bude dokonalý! Přesně tak, my to ještě stříhat neumíme, takže jako... Jsme prostě takový... Úplně mimo, jsme patlaný. Bychom se toho rychle naučit, no. My jsme začali točit videa a Sabinka potom stáhla to na to stříhání těch videí, což ještě neumíme, takže musíme někomu napsat, aby nám s tím pomohla. To jsme nikdo dozvědět. Nevadí. Tak OK, tak jsme se teda strašně rádi, že ta jedna holčina naše video sdílela, byli jsme úplně nadšení, děkovali jsme Bohu. Tak i kluk, takže veřejně děkujeme holčině, veřejně děkujeme tomu klučinovi a kdybyste chtěli další naše video, tak napište do komentářů i na jaký téma a my ho natočíme. Jo? Takže to je asi všechno a čau.